Městské kulturní středisko Rožmitál pod Třemšínem pozvalo 22. února děti z mateřské školy a prvních dvou ročníků základní školy na představení divadla Kapsa Andělská hora, Masopustní pohádka aneb jak skřivánek musel vrznout. Veselou hudební pohádku o masopustních tradicích, o veselí a také o čekání na jaro si děti užili a dokonce se některé z nich mohly stát na chvilku herci. A já jsem vždy zadržela písku, ale počkej, dětko, až já bych jim neskoufat, jak to jede. Já to vidím. Žížavu, žížavu, žížavu. No právě. Brzy, brzy, já to bude brzy. Brzy, brzy, brz. Já už jsem si brz. Spojte je prstíky a budete nám dělat křok, jo? A teď se vám bude hodit písničku, co jsme se naučili na začátku. Já se zapojím jako mašinka, pojedeme pěkně na ten masopust. Nejdřív projedeme tu délku. Šláček, chytráček, jede krajinou, s krásnou náladou zpívá si tu.